ty lidi, tady je Michal a Zekýr. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu Skybox miniher a jak si ještě možná poznat z toho, co držíme v ruce, tak první hra bude šipkovaná, že ano, Zekýr? No, a já jsem to z něj dostanem. Tak já ti pomůžu. Ne. Tak jo, hej! Dobře! Co bylo? Tak to se dobře odletěl, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme, bylo to dneska středa, 12. srpna, 10 hodin dopoledne. Tak ty tak tam jsi chtěl zabít. Ne. No vím, že jak se tam utáč, jak se mám to dostat? Počkej, no, čekej. No tu musíš prýst. Přijď chod takto. Pavdě. Tak si malíš takto. Vlastně, nechtěl se mi. Ale tady jsou krávy, tak čekaj, já ještě odstřelím dolů. Nechaj jich tam, to jsou moje krávy. Sůla. O, to se hodně dobře odrazilo. Umři! Tyhle, trošku se ti to laguje, co nebude. O, dobře! On spadl dolů. Počkej, tak ještě nehrajeme. Čekaj. Já se musím schovat. Já jsem si mohl v klidu přepnout game mod, můžeme. Jsem dlouho nestřílel zvukom. Já tež ne. Tam je goro. Ňou. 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 O, ty vole. Dobře! Já jsem to preskočil pod. Nechceš natáčet? Taky ne? Ne. Proč ne? Tak u Skyblocku mi hra se vždycky natáčel, pojď natáč. Nevím, jestli to laguje, nevím prečo. U mě se spíš laguje server. A mi se laguje hra. A mám úžasný počítač. To já to jsem tě dobře zastřel. Skvěle, to není natočený, hej, to jsem se i na to podíval. Hej, onže já jsem preskočil aj ten pod, čo tam je urobený. Však. Nechápem, jak se mi to podarilo. A kde si? Mně se to laguje. Kolik FPS? Já ti pomůžu. Co robíš? Tvoje. Kafe je pane iniciativy Gora. Oh! Tu máš. Ty šmejde, co tam máš? Ty jsi obrovskou celý. Co tam máš? Velký jír. Čo? Co tam máš? Ne, musí zajímat. Ale zajímá. O, oh, co to je? A cheaty. Kuk! O, oh, ty šmejde, co jsi tam měl? Ukaž, teď to ukážeš. Power 5, punch 2, infinity. Tak teďka si udělám já svůj luk. Dobré. Alala, nadví. Teď ty chci udělat já svůj luk, tak počkej. Proč to je všade to nu napísané a ty chci luk, nechápem. Nevím. Počkej, kafe si už. Ďalš... Mě zmizuj z toho obrazy. Nebo už tady najednou na jedna osmičce? Jednou. Ne. Já jsem od teď, co jsme hrali na poslední tu ani nebo. Teď se ti já to prostě už jako vidíš. Počkej, kde jsi? Kde jsi? Žekýr. Žekýr. Kde? Jas. Jas, odkáme se. Kuk. Ahaha. Ještě je to sko. Kuk.
Já to sejš. Ty šípy. Aby si mě neviděl. Na na na. Na na na. Na na na. Tu máš. Tu máš. Cože je to, tak to se teďka dobře laguje. Tu teď máš. Se to dá dobře laguje, jako já jsem střeloval nic. Já mám ten svůj luk, dejte se. Oui. Jako jak teďka se to dá dobře lagovalo, jako já jsem vystřelil nic. Vystřelil jsem, trefil jsem tě. Hej, no tak prostě jako já vystřelím a ono nic. Ono to nevystřelí prostě. Ty bystro teraz. A oni do mě. OK. Počkej, on tam to. Ne, ne, nestřílej do mě. Dobře, tak střílím. No, vystřelí to až po 3 vteřinách. No a? Osobe připojení. Aha. Hej! Ty máš no, spojení. Říkal jsem, jestli udělám vlastní. Když ty na mě můžeš s takovým, hlavně jsme se domluvali, že tam bude o Infinity, viď? No já fuj nemám, to jsem dobrá, aj tak to zatím tak, počkej, kdo vyhrává, hej? Ty díky lagům. 1-0, 3-1. Díky lagům ty. No prostě já jsem vystřelil. To ne, to je na hovno tady to. No a nestat jako máš... prostě. Uj. No prostě jako. No konečně, to konečně. Konečně, to prostě vystřelím a trefím se, již na tebe mířím. Konečně. 3-2. Však ale more. A počkej, však ty jsi mě taky takhle vždycky odstřeloval. Tu máš. Ty to bylo dobrý. Jak já vypnu tu kavadlinu a... tu ne, ty máš. já se nemohl prostě couvat, tady to je na hovno, tady to. No, tu však máš. Jo. To hej, mě se to zase laguje prostě, teraz a mi někam je to střelaj. máš zalagovaný. Prostě. Hej, že mi se laguje hra. No, mě se laguje server, občas si hra. Kde jsi? Aha, tu. Kuk. No, prostě. No, no to je. Prostě jsem lepší. Prej lepší, prej lepší. Teď to je 3-3. Není. A nebejt lagu, mohlo být třeba i 4-3 už. Hej, 3-3, já si ma zabiju, oni jsou neopripravení. Máš očekávat všechno. Co máme potom za hru? Bitku. Pěstně. Ne. Konečně. Kde je tam? Jak čaká. Mňou. No tak pojď. Ještě nie, ještě nie. Už. Tak pak. Kuk. Chtěl jsem na kraji, by som by tě ostřílel na mě. Já si vyčkám, tenhle šíp si chci hej, no prostě jako, já vystřelím a vystřelím to popis. Fakt se pak toho podívej na video, jak to vypadalo. Stejně jako teďka, prostě jsem je, to prostě... pět vole. Mám furt srdíčko a potom najednou plno. Prostě máš to zalagovaný, co tam zase stavuje za porno. No však jo, střelíš mě skrz boky. Prostě se nedá. Aký reč? Aký reč? No pěnole. No nevystřelí to vůbec. Ne, prostě tady to nahodno. Já končím. No, prostě já mám plný srdíčka a ty mě trefíš na ránu. Cheater. Cheater.
Mám si zapnout cheaty? A to by som si znajed na osmičku. Ují! Oh, já jsem si vyhodil šip. Díky. Daj mi to. Nedám. Ne, daj mi ho. Ok, Daj. tak pojď sem. Kaj si. Kde zase seš? Tak chceš jít nebo ne? Ne, já si givnem. Tak je to jedno. Tak já si ty šípy nechám. No prostě já jsem vystřelil po 5 vteřinách. Proč by ne? Teď jsem ti nic ne... Počkej, ty máš kreativ? Nemám. No, tak jako já jsem tě trefil a nic ti to neudělalo. A fakt jsem tě trefil, potom se schválně pej na video. Já tě ho klidně pustit. No, Kde se koukáš? teď ses prostě probugnul. Jako, no, to je na hovno tohle, to já končím. Dáme teďka bitku. Mlácení rukou. Mlácení rukou dáme teďka. Jde Do toho se... umlatit úkom. Ne, rukou. No však tak ale. No tak já sundej si ten luk z toho. Prečo? Protože jsem to řekl. Teraz nemôžem, teraz fajtím. Ja si. Říkali to máš zalagovaný, a teďka to byl aspoň můj prospěch, konečně. No prostě. Ne, ty sa mi nelaguješ. No, říkali to máš zalagovaný prostě. Ale ty sa mi nelaguješ, že ti hovorím. No, a ty se mi loguješ. Já tě nemůžu hitovat, si prostě probuguješ skrz místa, teleportuješ se. Tak buď to máš lagy a stavuješ tam nějaký, nebudu říkat co, nebo nevím. Jaký rejč, jaký rejč, jaký rejč, chyta goríš, rejč, rejč, rejč. Ty vole! Jaký cheater, že kto má cheaty, more, ty si ma trachuje, keď som bol za tebou. No jasně, za mnou se potom pojď na video. Teda zase na Facebook tady tu část potom. Počkaj. Ale veď, ja som bol za tebou. Jo Aspoň ja som to tak jasně, jo videl. jasně. No tak ty jsi to možná viděl, ale já jsem to viděl trošku jinak. Řekl bych ti jednu hlášku, kterou jsi pronesl na konci února, ale... Ako čo? To jak si ma trafil? Jo. Jo, to už je taky šílený, že už to bylo na konci února, co? A bylo to stejně kouzelná scénka. A potom jak jsem tě schodil v té kameny tady. A i to jsou ty kameny. A kamená na tebe máš špatný vliv. Teba nemůže chytnout. Já se jim okolo těma točím. No právě. A mě to Ale si... je jiné mať 100 FPS za 30. No ale skoro 60. Takže jako... Já mám 100. No, já tě prostě hituju a ono ti to boukne třeba až... No třeba teďka. Prostě, teďka tě bouchnu schválně, čekej, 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 já teďka zkusím bouchnu, jak to máš zalagovaný, abys to sám viděl. Žádné buchání nebude, teraz se bucháme. Ují! Oď, oď, Takže Goriš, kolik už to je, 4-3? Ne, 4-4 vlastně, jsi mě předtím taky pozdě. zabil. No, hej, 4-4. Dobre, stop. Stop, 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 stop. Teraz dáme niečo nové. Drevené meče. Taky nejde taky. No však dobré, mám dve. A kde je knockback tu? Knockback dvojka. Ale nejde taky. No veď, já ti dám. No je to s bačmi jenom ty, stejně jako s tím Lukem. Prej, dáme jenom Infinity. Power 5, Punch 2. Tak si pozri obě dvě meče, dobré? Tu máš jeden, druhý. No. Oh, OK. Tak na. Jeden. Počkej. Takže knobek 2 dává to 4, no. ty Oh, vole. ty vole, jak jsi mě odhodil. To má aspoň 15 bloků teďka. Aj tím, čo? Fakt? Jsi spadl. Podívej se, já jsem stál tady. Potem. Jestli tady. Hej, já jsem stál tady, ale jsi schodil, až to máme dolů. Hej, Zekir, dej nějaký meč, prosím tě. už ujetáš. Buraka Dej mě mám. meč, prosím. Nedám, mám iba jeden. Jsem chudobný. Už jsem tě zabil. No, tak já Dobre, se tak teďka dáme dám. to. Neviditeľnosť. Tak ideš Zase. prvý, idem sa skrývať. Tak ja ti hodím tie Tak já foštičky, tu jsem máš kreativ, čekej. invisibility. Kde je instant? Tu. Ja Invisibility. si dám ešte to a ešte si vypneme tie particles. Jo, to je, zase jak jsem to zapomněl, to je... Animations a particles minimal. Jo, mám. Tak choď. Hážu. Tuj. To máš přímo na sebe. No prostě já se toho dělám, to zmizel až po chvilce.
když se pám přes tabulátor, tak vidím, že mám dvě čárky. Dobře. A to mám hrát Já to Skyblock někdy. vidím. No, tak můžeš. Tebe vidím, že máš plno, tak kolik zbývá do nápovědy? I 40. A prvé bylo... Kde? Co? Hlavní nebo vedlejší? To si pamatuju. A my hodíme pár bombiček, sem hodíme pár bombiček. Bombička. Spěrdale z mé brambory. Ten báze může být kdekoliv. No je to totiž... Ještě 10 sekund. 10 sekund. Pak je no, jsem na hlavnom. Na hlavnom, ok. Tady tam ani nepoletím. Potom druhá byla co? No, bo von. Co? No, v dome, alebo... Venku. Mhm. Nevím, že v tom domě to platilo, když jsme měli tam ten skybox, kde ten byl, když postavil ten velký dům. Tak, co bude tu? Tak jestli venku nebo vevnitř dáme. A zavnitř se však počítá i to kamenný. No, dobré. Kolik zbývá? 18. No, prostě hodí až po chvilce. Dneska počistíme. Tak jsem dnu. Kde? Dnu. Ok, tak já vás zkusím potom prohledat. Mě někam vidíš? Hej. Potom třetí byla... Má třetí. Nevím. Strana ostrova asi. Jo. Tak co dáme? Při domě, při kamení, jak to bude? Tak prostě napravo, alebo nadávo a vpredu, tak jako pohled nějaký, že skadil. Co pozeráš? Tak dáme, že se třeba koukáme z toho vedlejšího. A. Aha. Aha. Dobré. Tak teďka jdu já. Tak pozor, hážu jednu, hážu druhou, máš za sebou. Dávám si Game Mode 0. Tak, já jsem mám? Ti to dal. Jo, tak já se jdu schovat. Kam půjdu, kam půjdu, kam půjdu? Máme pro začátek něco lepšího, rychlejšího. Ještě ne? Můžeš. Dobré. Aha jo, invisibility jsem na sebe trošku hodil, tak to je jedno. A zbývá 20 vteřin. OK. No. Jo, vidíš, takže... Dobré, takže jsem na hlavním. A hlavně se počítá i ten parkour? Já nevím, jak jsem to... Myslím, že jsme o tom se minule bavili, protože já už se nepamatuju, jak jsme to říkali. Tak ten, tak ten parkour dáme jako vedlejší. Dobré. A můžu tě ujistit, že tam nejsem. To ti můžu říct tak... rovnou teďka, že tam nejsem. Tak to je jasné, keď jsi na hlavním. A tam to je vedlejší. Aha, když se tu efektně škola ksolipne i jméno, to se nevěděl. To je už to vím. Teraz ma vidíš? Jo, jméno. Hmm.
Koliko do ďalšej? Teď, takže tu co bylo další? Dnu alebo von? Venku. Teraz ma vidíš? Počkej, já se zkusím mrknout. Ne, ani jméno teďka nemůžu najít. Tyhle. Jo, tam si už vidím jméno, dobré. Jako přímo tebe nevidím, ale vidím jméno. A teraz? Furt jméno. A další nápovědi zbývá 20 vteřin. Pět vteřin. Tři, dva, jedna. Jo, jsem to asi měl, co má další, prosím tě. Strana ostrova. Jo, takže jako když se koukáš od těch vedlejších, tak jsem nalevo. No, který vedlejší. Jakoby jak je fontána, maják a to. Takže na levé straně. Jo. Koukáš? Jo, nalevo. A zbývá Ty ještě vole. půl minuty do další. To bylo... To byla voda, ne? No. Třikrát. Jo, OK, tak jo. Jo, jsem Ty se... vole, to těžší, keď si nedávej. Zvědavé, jestli mě tady najdeš. To já nevím, že jsi, když jsi na levé straně. Ještě 3 vteřiny, takže... Teďka nevidím tvoje jméno, tak... Kde jsi teďka? No, při Jo, tam těch. jsi, dobrý. Už vidím jméno, takže... Samá voda. Třikrát to bylo, ne? Tak jo. Jaj, škoda. Tyjole. Ha, to si Málem, bol. málem, tyjo, málem. Ani jsem chtěl říct přihořívá a potom tam na mě hodil tu lahvičku. Tak dáme za ještě. Tak, takže teďka jdeš ty. Já sám krejč. Kreativ. Co je to? Tak pokážu. Pořádně vejšky. Dobrá. Dobrý, já to nemám, takže... Vidím, až budu moct. Ty jo, škoda, škoda. Jsem si říkal, jestli mě tam najdeš. Ty jo. A to myslím, ještě nikdo z nás nepoužil tady tu, tam dole. Já jsem tam asi raz byl, se mi zdá. Jo. A myslím, Tak že ne takhle můžeš. dole. Můžu? A kolik zbývá? 25. OK. Aha, mi se to lagovalo a jsem spadl. Tak znova. Tak pojď, stůj. Zmajko, si jim aspoň tu hudbu. A teď tam zase nejdem. Vyšel zase? Tak můžeš říct, co byl předtím, kam jsi chtěl jít. No, tam k majaku. Je. Tak můžeš. Tak jo, zbývá. 25. Dobře. Jsem na hlavnom. Okay. A potom už asi bude konec, máme nahráno 25 minut, ne? A co dáme potom? Už něco napadlo? To máme za ten hardcore zase tam pokračovat v tom těžení. Jo, To dobře. máme. Třetí díl hardcore. Kolik ještě zbývá?
40. Tak budu chtěl to teďka nějak pomalu, určitě. Jsem čekal, že odřekneš třeba aspoň 20. Škoda, že nenatáčíš, to by bylo pěkný. Třeba ta šipovaná. Třetí byla to, jestli jsi venku nebo vevnitř, ne? No, ono to rozdělí druhá. Jak O to? 8 sekund. Jo. 8 sekund druhá a to bude... No, to jsem znovu vonku. Jo. A třetí je vlastně potom z jaký, na jaký straně? Tak jsem... Dnu. Kde? Dnu. Dobré. Vevnitř. já rozumím. Já vím. Tak a čemž by mohla být? My si dávali slova. Ty po české, po slovensky. Už nehadali. A nová série místo, kdo staví lépe. A to tak. Babu Expo. No, je otevřeno. Tak 15 do další. A to bude... Aha, já vím. To přihořívá, ne? Ne, to bude na stranu ostrova, až potom bude to voda. A jo. No tak jsem na... Keď se pozeráš od tej fontány, tak na levé straně. Na levo. Počkej, já si musím k té fontáně a pracuji, co všechno je nalevo. Nalevo, jo. A vevnitř. Tak teď já pravdu tuhle tu část. Fontáně bude někde tady. Je to totiž zkušený parkourista, takže skočí i dva bloky do vejšky. Takže musíme prohledat všechno. Nevím, kde si ho tam... Dva bloky do výšky. Ale jsi tam? Ne, to nevím. Čak Norris, nie som. Já si vám. Počkej, já zkusím prohledat tady to vědí, kam to je park, kde snaží umí skákat do výšky. Kurna, tady je to má. Ne, nevím, nikdy všude můžeš být schovaný. O to ne, to už by se zabil. Počkej, teraz to... Aha, hej, voda. Voda? A vidíš mě? Počkej, teraz jsem tě ztratil. Tady jsi na hlavním. Vevnitř a nalevo. No, už vidím jméno. To zase tě nevidím. Můžeme teďka držet shift. Voda, vodička, krásna. Zase někdy mohli rozšířit. Jo. No a posledníkrát. On tě najde, aha, voda. Tak, a do ďalšej, a hože ďalšej, a čo bolo posledná? Aha. Neviem. Kde, tak akoby, nejak upřesniť to. Nejako přímo říct, ale upřesniť třeba kamenej domek, cihovej domek. Tak, tie, ruiny. Ruiny, jo. No, ruiny. U tomu říkáme ruiny, ale vám se jak to vzniklo. No, ne jungle strom, ale ten smrkový. To byl, tady byl jungle, ale jsme dělali, ne? Aha, hej, ten byl jungle. Kurňa, za kým nepojď dělat ono, na Facebooku to video. Skoro myslím, že jsme mohli být tady, že? Tam asi nejseš. Do prdele! Konečně. 5 sekund. Je to tak... Jako dokonce pět přímo. 5 sekund mi ostávalo, 5 sekund. Víš, kde jsem bol? Já jen na tom boku. Já jsem za... Ne, já jsem bol tak... Až. Co? Aha. Já jsem bol tu. Ty
Ty vole, fakt? Ano. Jak se tam A dostal, tu iba počkej. vidím ty flaštičky, to já jsem se tak úplně nacápil ku tomu a mě to i tak zabilo. Jo, to 5 se sem sekund. dostal se takhle. Aha. No. Ty vole, dobře ty. Jo, já se nepojď nahoru. Jo, podívej. Kde jsi? No, už jdem. Já jsem si říkal, já furt za to, že by mohl být tady. Tak, jak jsem se hodil pár hlaviček, nic, tak jsem si... Tak jsem šel takhle, chtěl jsem už hodit sem, tady na to, vrky, a pak si říká, no tam jsou dole ještě bloky, tady se neproskoumám. Tak takhle hážu, takhle, malinko zvýším, a trefím se do toho horního bloku. Papa. Hejzel. Hihihi. Tak jo. Kaj, tak to tam dnešek šoku končíme, zase tyhle ty? To dneska to bylo vtipný. Tak jír, ser. Šmejt. Kvaď, sakra. Ale jo, tak. Dobře, umřel jsem. Tak dobrý, tak pojď, ukončíme to. Kam 5 sekund, ne. Tak to jsem měl dobrý. Ty jo. Já jsem tam měl asi 2,5 minuty, když jsem měl předtím našel, ale jsem si říkal, že to, že to je perfektní skrýš. A bylo. Chvilku to trvalo. Tak jo, děkujeme to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme a my si tam s vámi teda pro dnešek loučíme v tomhle do díle a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Tus.